Vážení a milí přátelé, vítám vás u svého oficiálně prvního ASKu. Jak jsem slíbil, tak je to tady. Odhlasovali jste to a tady to máte. Takže, schromáždil jsem pár otázek, které mi přišly, jak pod příspěvky, tak na Instagram. E, přiznám se, moc jich nebylo a některý se opakovali, ale dal jsem z toho dohromady 25 otázek a myslím si, že... Odpovědi, které jsem na ně dal, vás uspokojí. Tedy, aspoň doufám. Takže já to nebudu dál okecávat a pustíme se do toho. Otázka číslo jedna. Jak se máš? No, asi takhle. Při psaní scénáře k tomuhle asku jsem se měl docela dobře. No, ale jak se mám teď, když video vyšlo? Pff, to netuším, ale asi taky dobře. Kdo je tvůj idol? To je docela těžká otázka, protože nemůžu říct, že mám jenom jednoho idola. Záleží jak v čem, protože třeba ve psaní povídek je mým velkým idolem profesor Tolkien, autor Pána Prstenu a Hobita, nebo Timothy Zahn, který napsal Star Wars knížky převážně s trónem. No a co se týká zpěvu, tak tam je třeba Corey Taylor ze Slipknot, Mike Kiske a nebo Láďa Křížek, ale asi největším idolem ze všech je pro mě King Diamond, protože jeho hlasový rozsah to je prostě pecka. To Jaký jsou tvoje tři nejoblíbenější designy Jasona Vorhýse? Takže na třetím místě je Jason ze sedmého dílu, Jo, sice ten film k smrti nenávidím, ale design vypadá docela cool a jako líbí se mi. Na druhém místě je klasický Jason ze trojky, na kterém asi teda není nic zvláštního, co bych vypích, ale občas je v té jednoduchosti prostě krása a asi se mi tam nejvíc líbí ta hokejová maska. No a první místo to je Jason z Freddy vs. Jason. To je asi za mě nejlepší design, co Jason kdy měl. Aký je tvoj nejoblíbenější horor? Mým nejoblíbenějším hororem je Carpenterova věc z roku 1982. Líbí se mi tam takovýto klaustrofobický prostředí a ta paranoja, kdy nevíte, kdo je věc a kdo je člověk. A ty praktické efekty jsou takový správně nechutný a poctivý. No a taky tam hraje Kurt Russell, což je jeden z mých nejoblíbenějších herců. Jaký je tvůj nejoblíbenější hororový režisér? No tak přímo oblíbenýho režiséra hororu nemám, ale tak kdybych jich pár měl vyjmenovat. No tak John Carpenter, ten je fajn. James Wan, ten má taky pár docela slušných kousků. E, Stanley Kubrick, ale ten není tak úplně hororový režisér. No a nemůžu zapomenout samozřejmě na Hitchcocka, že jo, to je prostě legenda. Jo, jo, a vlastně ještě ten, Lucio Fulci, to bych mohl pokládat za svého oblíbence, protože jeho horory to, to, je, to je prostě k popukání. Jednou bych chtěl na nějaký ten film udělat rozbor, ale no, uvidí se. Jaká je tvá oblíbená kapela? Moja je Halloween. Takže moje number one kapela to jsou Motley Crue. Pokud neznáte, zní to asi takhle. I Jo, rozhodně můžu doporučit, je to prostě pecka. No a těch kapel je samozřejmě i víc. Mám rád třeba kapely jako jsou Hardline, The Cult, Crash Diet, Slipknot, Led Zeppelin, i ty Halloweeny, ale prostě moje jednička jsou Motley Crew. Máš rád hašlerky? Celkem jo, uh, ale top jsou ty z příchutí černýho revízu. Co říkáš na film Evil Dead Rise? Evil Dead Rise jsem viděl zatím jenom jednou a musím říct, že to není špatný. Jako pár výhrad bych k tomu měl. A no, původnímu Evil Dead to nesahá ani po kolena, ale rozhodně to neurazí. Určitě je to za mě lepší než ten remake z roku 2013. Ale prostě tomu chybí jedna zásadní věc a to je Ash. Prostě Evil Dead bez Ashe není Evil Dead. Jaký máš názor na hororovou sérii So? Hele, první a druhý díl jsou pro mě fajn filmy. Má to originální nápad, atmosféra je super a některý kely jsou fakt hnusný. Jenže od trojky je to takový, no, jde to prostě do háje. Děj se hrozně opakuje, každá druhá postava je Jinxou v komplex. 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 Teď nevím, jestli jsem řekl správně, ten Jinx, Jinx, no to je jedno. Prostě každý najednou je zaplatený do těch vražd. A přijde mi, Prostě mi přijde, že čím větší číslo, tím větší je to ptákovina. Takže za mě jednička a dvojka, možná ještě ta trojka, když přivřu oči. Jinak mě to nějak nechytlo. Jo, nechutný to je, ale hrozně se to opakuje. I když se přiznám, že Jinxel z roku 2017 mě docela mile překvapil a docela se mi to i líbilo. Hlavně ten plot tam, který nemůžu samozřejmě prozradit, že jo. Ale jak říkám, jednička a dvojka, ty si občas pustím. Dá mě to nebaví. Co si myslíš o postavě kapitána Spoldinga? Kapitán Spolding je za mě asi ta nejlepší postava, která kdy byla v lóru roba zombie vymyšlena. Je to docela zábavný, je to děsivý a jeho herec prostě na tom je vidět, že si tu roli užívá. Já osobně tedy filmy roba Zombi moc nemusím, ale jeho hudbu si poslechnu docela rád. Každopádně Spolding jako postava se mi líbí a baví mě. Viděl jsi nezvratný osud? Uh, viděl jsem asi dva díly, a byla to pětka a myslím jednička. Je to jednička, ten díl s tím kládama na té dálnici, že jo? A pětka je s tím naskarem, že jo? Doufám teda. Ale přiznám se, já si tam už moc nepamatuju. Hlavně ta pětka mě moc nebavila a mám pocit, že některé části jsem i zaspal. A vím, že ty smrti tam mi přišly spíš vtipný, než jako jak to říct, než nechutný, protože jako jaká je pravděpodobnost, že se kačka najde na šutr a tebe to trefí a zabije tě to, jo, to mi přišlo jako jí... no, <laughs> já nevím, přišlo by to jako absurdní. A ta jednička, tu si upřímně už fakt moc nepamatuju, protože jsem ji viděl hrozně dávno a nevím, asi bych se na to mohl podívat, že jo, třeba udělat rozbor, chcete? Aká je tvá oblúbená hororová postava? Jason Voorhees. Jednoznačně Jason Voorhees. Jaký je tvůj oblíbený hororový kill? No, tak na tuhle otázku nemůžu přesně odpovědět, protože těch killů je víc. Tak uvedu tři třeba, ale jich pořadí asi nebude úplně odpovídat mojí oblíbenosti, no, takže to neberte tak, že to je moje top trojka, jo. No, takže asi jako první bych uvedl tu scénu s Jason X s tím tekutým dusíkem. Pak, co se mi hodně líbil za kill, tak to je z filmu Dublap z roku 88, když sliz zabije Pola. A trojka je asi smrt Glena. No, jo, smrt Glena v první noční muře v Elm Street. No! No! Jaký je tvůj tier list hororů, třeba top 3? No tak, na prvním místě je ta věc, to už jsem říkal. Druhá je asi jednička Evil Dead z roku 81, což je vlastně v podstatě můj první horor, co jsem kdy viděl, jako malej. Jo, dlouho se to na mě podepsalo. A na třetí místo bych, no, asi zlověstný ticho. Z toho jsem byl docela, docela jako podělaný docela dlouho a rád bych na něj někdy udělal rozbor. Bude i jiný typ videí než rozbory? No, to se ještě uvidí. Určitě chci přidat nějaký další kavry, možná i nějaký dubbingy, nebo přečítání nějakých storek nebo knih, to se ještě uvidí. A taky hlavně podle času, že? No ale určitě přidám, určitě přidám něco jiného a bude to nejspíš ten cover, protože to zpívání mě prostě baví, v podstatě i trošku mě to živí a mrzí mě, že některé ty kavry jako nemají takový úspěch jako ty, jako ty rozbory, no. Jako třeba mě mrzí Cemetery Gates od Pantery, jako to nám dalo hodně práce, jo, tak si to koukejte poslechnout a dát like, jo. A hned. Kolik ti je let? No momentálně 29. Jo, jo, jsem starý unavený muž. Kdy vyjde noční můra v Elm Street? Kdy vyjde? Až přijde ten správný čas, no. Nejdřív vyjde Predátor Evoluce a pak Kořist, jo, to už začínám na tom pracovat. Pak mám v plánu obě AVPčka a potom se nějakým oslým ústkem, což bude nějaký jednodílný horor, přesuneme do další série a možná by to už mohla být ta noční můra. Jaký je tvůj názor na Mandela katalog? No hele, já se přiznám, to slyším úplně poprvé, tak jsem musel trošku googlit, co to vlastně je a bohužel ti nemůžu odpovědět na tuhle otázku, protože jako nemám to prostudovaný ještě, ale určitě na to mrknu. Rozhodně děkuji za, za, tip. Kterého zabijáka by si nechcel, aby tě... Pre... Ježíš Maria, slovenština. Kterého zabijáka by si nechce... Který... Já to já. Prostě který... Two hours later. Kterého zabijáka by si nechcel, aby tě prenásledoval. Ty vole, mě Slováci zabijou. No, osobně bych nechtěl, aby mě pronásledoval asi jakýkoliv ze zabijáků, jo? to asi není příjemná věc, když tě pronásleduje někdo, kdo tě chce zabít, ale kdo by mě asi nejvíc vadil? No, nejspíš, nejspíš asi nějaký, který v podstatě jako nejde zastavit, víš co? takový to, který po tobě jde a ty nemáš jak se mu bránit, není ho, no prostě, který nejde zastavit, třeba co mě napadá, Třeba Creeper, jako ten to bych asi nebyl nadšený, kdybych ho měl nonstop za zadkem. Krváky nebo duchařiny? Duchařiny. Rozhodně duchařiny. Já se rád bojím a přiznám se, že krváky mě tolik nebaví. A já se radši leknu, než abych koukal na to, jak si někde řežou hlavy a tečou vnitřnosti a hektolitry krve. Já se radši bojím, než jsem znechucený. Viděl jsi horor Sestra? Ano, viděl, ale za horor bych to moc nepovažoval. Jasně, ze začátku to mělo docela potenciál, ale pak už to šlo docela do kytek a mně to přišlo spíš hodně úsměvný než strašidelný. Třeba při této konkrétní scéně jsem doslova vyprskl smíchy. <těk> No a samotný démon mi třeba vůbec nepřišel děsivý. To je prostě Merlin Manson v kostýmu je ptíšky. Za mě to není dobrý horor, ale jako komedie, no to je pecka. To pět tvojich favorite death metalových kapel. Eh, bohužel tady tě asi zklamu, ale já death metal moc neposlouchám a proto v podstatě nemám žádnou oblíbenou death metalovou kapelu. Ale tak občas si poslechnu třeba Cannibal Corpse, Rotting Christ, Deadlock, Dimu Borgir a Cradle of Field. A abych se přiznal, nejsem si úplně jistý, že jde všude o death, ale tak když tak mě oprav, jo. Já jsem trošku na jiný žánry metalu. Uděláš někdy i sérii Alien? Asi jo. Jo, myslím si, že jednou jo. Nevím ještě kdy, ale určitě na Aliena taky dojde. Oblíbený hororový herec, herečka. Tak herečkou je to jednoznačně Jamie Lee Curtis a herec, ty jo, no, asi Kane Hodder. Sice filmy, kde hraje Jasona, jsou hrozný srátky, ale Kane je dobrý. Kdy vyjde nové video? No, až ho udělám. <laughs> to si nečekal, co? Nebo nečekala. Opřímně, já nechci nic slibovat. Jak jsem už několikrát řekl, jsem pracující člověk, mám kapelu a přítelkyni a ta videa dělám pro zábavu. Nějak mi to nevydělává a opravdu to dělám prostě jen ve svém volném čase. Takže video prostě vyjde, až vyjde. Nebudu dopředu slibovat termíny, protože to nemůžu na 100% dodržet, jo. A celkově si myslím, že je lepší, když budete překvapení, než abych vám předem hlásil datum a hodinu a tak dál. Takže prostě nový video vyjde, až vyjde. Tak a to by bylo pro tohle video všechno. Já vám děkuji za otázky a doufám, že jsem zodpověděl všechno, co vás zajímalo. No a uvidíme se u dalšího videa, nebo spíš vy uvidíte to video, mě ne. No a video vyjde snad brzy a jak jsem řekl, čeká vás tam něco speciálního a myslím si, že by se vám to mohlo líbit. Dejte like, odběr a napište mi nějaký hezký komentář dolů pod video. A pokud by vás něco dál zajímalo, tak třeba někdy uděláme druhý Ask. To se ještě uvidí. Tak mějte se hezky a ahoj!